Tak my dnes jsme nepodali výkon, který by nás opravňoval myslet na ty pohárové příčky. Byli jsme špatní v obrané fázi a i když jsme dva góly dali, tak celkový ten náš výkon i výsledek zavánějí spíš ostudou, než nějakou potvrzením nějaké kvality nebo nějakého toho postavení, které jsme si pracně vydobili. Především, jak říkám, ta naše obranná fáze, to byla dneska jedna velká hrůza, 4 góly ještě nevystihují ani to, kolik jsme tam nadělali fatálních chyb, a je jistě pro nás na zamyšlenou, abychom s tím jak si něco udělali, protože podobným způsobem už to vyhořelo i v Ostravě a to už je recidiva. Musím říct, že Liberec šel víc za tím úspěchem v tom dnešním utkání, hrál s větším nasazením, s větším důrazem a zvláští útoční hráči Kerič a hlavně Nezmar udělali pro mužstvo ohromný kus práce a tu naši obranu dokázali sami zaměstnat, takže nejenom mi přinutili k chybám, ale sami ten zápas vlastně rozhodli. My jsme měli obrovskou motivaci, protože znali jsme statistiky a nechtěli jsme být to mužstvo, které je změní ty statistiky. Chtěli jsme vyhrát, když jsme věděli, že Jablonec v současné době je velice kvalitní mužstvo, hraje na špici tabulky, ale pro nás to byla obrovská výzva. Věděli jsme, jak to cítí naši fanoušci z Liberce, a včera přišli na trénink naši fanoušci a obrovsky pozbuzovali mužstvo při tréninku a my jsme vycítili tu atmosféru. Musím poděkovat našim fanouškům, že nás takhle přišli pozbudit a mužstvo pracovalo jako jeden muž a myslím si, že to je výsledek kolektivní práce, obrovské obětavosti. Takže nebudu vyzvedávat jednotlivce. Jsme rádi, že se nám dostřelil Andrej Kerič, takové ty někteří hráči opravdu podali výkony nad hranici svých možností nebo na samé hranici, ale znova opakuju, vyzdvihuju kolektivní výkon celého mužstva, obrovskou obětavost. A jsem rád, že konečně jsme se dočkali efektu, protože předtím jsme hráli zápasy, kdy jsme měli spoustu šancí a dopouštěli jsme se hloupých chyb, kdy jsme inkasovali a šance jsme nedávali. A dneska jsme znovu inkasovali po chybách, po standardce a dá se říct, že jsme Jablonec dneska přestřílili.